kapitola sčítání 6 plus 5 plus, odčítání 14 minus 15 minus, strana 6, cvičení 3. Přečteme si zadání, vypočítejte a budeme počítat písemné sčítání a písemné odčítání. Pustíme se i hned do prvního příkladu. Zde je jenom sloupeček jednotek, je tady sčítání, u sčítání si pamatujeme, že říkáme plus, a počítáme podle šipky ze spoda nahoru. 6 plus 7 rovná se 13. A pozor, 13. nemá jenom jednotky, ale má i desítky. Takže my do sloupečku jednotek zapíšeme počet jednotek. 13, tam je 3. A nezapomeneme na tu desítku, tu si napíšeme maličkou. A desítky patří k desítkám. Takže ji připíšeme k desítkám a počítáme dál. 1 plus, tady není nic napsáno, plus 0 rovná se 1. Tak a máme příklad vypočítaný. Odčítání. Co pak říkáme u odčítání? A kolik je? Znova počítáme ze spoda nahoru. A začínáme, když máme oba dva sloupečky obsazené, jak jednotky, tak desítky, tak ze zadu. Ze zadu. Takže nejdřív jednotky. Čtyři. A kolik je osm? A čtyři. Nula. A kolik je jedna? A jedna. Lehké. Pokračujeme dál. Takže plus a ze spoda nahoru pozor, jednotky desítky, začínáme opět odzadu, od jednotek. 6 plus 2 rovná se 8, to jsou jenom jednotky, nic nepřipočítáme. 0 plus 1 rovná se 1. Příklad na odčítání to je vždycky důležité si uvědomit, jestli sčítáme nebo odčítáme, abychom také věděli, co máme říkat. Odčítání a kolik je sedm a kolik je devět a dvě. Desítkový sloupeček, nula a kolik je jedna a jedna. Jednotky pod sebe, desítky pod sebe. Tak, další příklad. Osm plus 9 rovná se 17. Pozor, 17 má jak desítky, tak jednotky, takže zapisujeme odzadu. Počet jednotek je 7. Na desítku nezapomeneme, ale přidáme ji tam, kam patří. K desítkám 1 plus 0 rovná se 1. Odčítání, a kolik je 2? A kolik je 7? A 5. 0. A kolik je 1? A 1. Další příklad na sčítání. 3 plus 8 rovná se 11. Jedničku z jednotek napíšeme, desítky připočítáme k desítkám. 1 plus 0 rovná se 1. No, myslím, že jsme si zopakovali jak sčítání i bez přechodu, s přechodem desítky a odčítání takové, jaké jsme se nejtěžší učili. Tak teď se dejte do druhého a do třetího řádku, který je schován tady sami.